Vítr ve Wyomingu jen tak nefoukal. Lovil. Pohyboval se údolím jako živá bytost a hledal slabiny. Drásal se na prasklinách v roubených stěnách a proklouzl každou mezerou, kterou našel. V zimě roku 1883 se městečko Iron Creek nezdálo být místem k životu, ale spíše místem, které se snaží přežít zimu. Sníh pokrýval každou střechu. Z každé verandy visel led. Svět venku byl bílý a krutý. Uvnitř malé chatrče na okraji města seděla Klára Hejsová na okraji tenké matrace, vycpané slámou a kukuřičným šustím. Vzduch v místnosti byl tak studený, že se jí dech měnil před obličejem v páru. Pevně ji přitáhla starou prošívanou deku přes své 2 děti. Thomas, kterému bylo pouhých 7, vypadal mladší, protože hlad mu vzal kulatost z tváří. Sára, 4letá, spala schoulená u něj, malá jako kotě. Klára jim uhladila přikrývku a ruce se jí třásly. Kamna na uhlí v rohu byla vyhaslá. Byla vyhaslá už několik dní. Pořádné jídlo neměli také už 3 dny. Klára dokázala snést hlad. Dokázala snést zimu, z které jí bolely kosti. Ale nedokázala snést slabé hlásky svých dětí, které se ptaly, jestli zítra bude jídlo. Pomalu vstala a cítila závrať z prázdnoty v žaludku. Její šál byl tenký, boty měla popraskané, ale neměla na výběr. Přitiskla ruku na Thomasovo čelo, zašeptala modlitbu a vyšla ven do vražedného větru. Iron Creek bylo tiché. Z několika komínů v centru města stoupal kouř, ale většina domů byla stejně studená jako její. Klára kráčela k zadním dveřím koloniálu, kde pracoval řezník Silas Gower. Už ho dříve prosila. Možná se dnes smiluje. Jemně zaklepala. Dveře se otevřely. Teplá vůně masa ji udeřila jako vzpomínka z jiného života. Paní Hejsová, řekl Gower, unavený a otrávený. Říkal jsem vám, že žádné další zbytky, pokud nemáte minci. Prosím, zašeptala Klára. Jen kosti. Můj chlapec je nemocný. Potřebuje vývar. Gower si povzdechl. Když dám vám, budu mít celé město u dveří. Takhle nemůžu vést obchod. Zavřel dveře. Západka cvakla jako hřebík zatloukaný do rakve. Klára tam dlouhou chvíli stála a zírala na kresbu dřeva. Cítila, jak jí ponížení pálí v krku, ale nezbyly jí žádné slzy, jen chlad, jen strach. Otočila se a odešla. Prošla kolem salonu červený pes. Z jeho oken se linulo teplé světlo. Na zmrzlou ulici se nesl smích. Muži pili, jedli, žili. Klára se zastavila ve stínech naproti lítačkám. Srdce jí bušilo. Slíbila si, že to nikdy neudělá. Ne poté, co Samuel zemřel. Ani když jí hlad začal drásat žebra. Ale teď už nic nezbylo. Prodala všechno, co mohla. Nábytek, nářadí, svůj snubní prsten. Nezbylo jí nic k prodeji, než ona sama. Z salonu vyšla žena v červených šatech, smála se zavěšená do horníka. Vypadala najedeně. Vypadala, že je jí teplo. Klára se podívala na své popraskané ruce, na ošoupaný šál kolem ramen. To rozhodnutí bolelo. Pálilo, ale obraz Thomasovy hubené tváře ji k němu donutil. Hrdost byla proživé. Čekala, až se noc prohloubí. Kolem půlnoci se sám vypotácel ven opilý rančer. Jeho kabát byl tlustý, kapsy pravděpodobně dost plné na malé slitování. Pane Roberta, zašeptala Klára. Přimhouřil na ní oči. Kdo je to? Vstoupila do záře lucerny a spustila šál, aby viděl její tvář. Přemýšlela jsem, jestli nepotřebujete společnost. Po tváři se mu rozlil úšklebek. Společnost? No, možná, že ano. Pevně ji chytil za paži a táhl ji do tmy za salunem. Kolik? Zeptal se. Polkla. $2. Hlasitě se zasmál. 1. Ber, nebo si najdu jinou. $1. Málo, ale něco. Dobře, zašeptala Klára. Přitáhl si ji blíž a pak noc prořízl hlas jako čepel. Nechte jí být. Rančer stuhl. Klařino srdce poskočilo. Ze stínu vystoupil muž. Vysoký, ramenatý, v dlouhém kabátě poprášeném sněhem. Černý klobouk stažený hluboko přes ostré oči, které se leskly v měsíčním světle. Ruku měl položenou blízko zbraně u boku. To není vaše věc, zamumlal opilec. Domlouváme se. Nevypadalo to jako domluva, řekl cizinec a udělal pomalý jistý krok vpřed.
Vypadalo to, že obtěžujete dámu. Ona žádná dáma není, odplivl si opilec. Cizinci se napěla čelist. Podíval se na Kláru. Je to tak, paní? Zeptal se tiše. Prodáváte se? Hanba jí zalila jako oheň, ale nemohla lhát. Potřebuji ty peníze, zašeptala. Cizinec se podíval zpět na rančera. Rozmyslela si to. Zmizte. Opilec viděl zbraň, viděl oči a odpotácel se do ulice. Klára stála a třásla se, s rukama obtočenýma kolem sebe. Cizinec se na ní podíval znovu, tentokrát jemněji, smutněji. Jste vdova po Samuelu Haysovi, řekl. Kláře se zatajil dech. Znáte mě? Vím o vás a vím, že máte doma 2 děti, kterým je zima a mají hlad. Pevně zamrkala, aby zadržela slzy. Pak řekl slova, která utišila vítr. Potřebuji ženu. Klára na něj ohromeně zírala. Cože? Potřebuji ženu, zopakoval. Mám ranč, dobrou půdu, drsnou půdu. Můžu vám nabídnout jídlo, teplo, střechu, která neteče. Vaše děti nebudou mít hlad. Díval se na ní pevně a jistě. Nežádám o lásku, nabízím přežití. Vítr kolem nich vil, ale Klára slyšela jen tlukot vlastního srdce. Tento cizinec, tento nebezpečný muž, jí nabízel život místo jediné zoufalé noci. Sejdeme se za úsvitu v nájemných stájích, řekl. Pokud o tu šanci chcete. Pak se otočil a odešel do sněhu. Klára stála sama na zmrzlé ulici a celý její svět se změnil jediným dechem. Kola vozu skřípěla na zmrzlé zemi, když Klára Haysová nesla svého nemocného syna temnými ulicemi Iron Creeku. Bolely jí ruce. Dech jí vycházel v ostrých, bolestivých záškubech, jak spěchala ke stájím před svítáním. Cizincova nabídka jí při každém kroku zněla v uších. Žena ne z lásky, ale pro přežití. Nevěděla, jestli se ho má bát, nebo se držet naděje, kterou nesl jako lucernu v noci. Věděla jen jedno. Pokud zůstane v Iron Creeku, Thomas se nedožije dalšího východu slunce. Sára by to také dlouho nevydržela. Došli ke stáji, právě když obloha začala blednout. Vůně sena a koní se linula do chladu. A tam stál on, Ili Boone. Vysoký, statný, klidný způsobem, který stišoval vítr. Utahoval sedlo na hnědém valachovi. Malý vůz stál zapřažený za 2 silnými mesky, vzadu naskládané přikrývky. Otočil se, když je uslyšel. Jeho oči přejeli po claře, uzlíčku na jejich zádech, třesoucím se chlapci v jejím náručí a chvějící se holčičce u jejího boku. Neusmál se, ale jednou kývl, jako by přesně tohle očekával. Beze slova přistoupil a zvedl Thomase z jejího náručí, jako by chlapec nic nevážil. Odnesl ho k vozu a uložil ho pod těžkou bizoní kůži. Sára vylezla vedle něj. Klaře se zadrhl dech. Vy... Myslel jste to vážně, zašeptala. Neříkám věci, které nemyslím vážně, odpověděl Eli. Nabídl jí ruku. Klára se na ní podívala. Velká, zízvená dlaň, prsty drsné od let práce a strádání. Nebyla to ruka něžného muže, ale byla pevná, byla teplá. Vložila mu svou ruku do jeho. Jste připravena jet? Zeptal se Eli. Nemám tu už co nechat, řekla. Pomohl jí na sedadlo vozu. Pak si vylezl vedle ní, vzal otěže a pobídl mesky. Vůz se strhnutím pohnul vpřed a odvážel její děti poprvé po týdnech do tepla. Klára se na Iron Creek neohlédla. Už tam pro ní nic nebylo. Cesta do podhůří byla brutální. Vítr se snášel z pohoří Teton, ostrý tak, že je píchal do tváří. Sníh se na cestě kupil do hlubokých závějí, ale Eli ovládal mesky s klidnou precizností, vedl je kolem kamenů a zmrzlých kolejí, jako by se na té horské cestě narodil. Uplynuly hodiny. Slunce začalo zapadat za vrcholky. Zbarvilo sníh do růžova a zlata. Nakonec Eli zastavil vůz na okraji hřebene. Jsme tady, řekl. Klára zvedla oči a na okamžik zapomněla dýchat. Pod nimi stál bytelný srub z tlustých borových klád s kamenným komínem, z něhož se do večerní oblohy kouřilo. Nedaleko stála stodola, střecha silná a rovná. Ohrada, kůlna, řada stromů, která chránila před severním větrem. Nebylo to velkolepé, ale bylo to bezpečné. Bylo to teplé. Bylo to vše, za co se modlila. Je to krásné, zašeptala Klára. Drží, řekl Eli prostě. Sjeli dolů k němu. Když jí otevřel dveře srubu, Klára se připravila na špínu,
na hrubý nepořádek muže žijícího samotě. Místo toho našla čistou, zametenou podlahu, naleštěná litinová kamna vyzařující silné teplo, bytelný stůl, jednoduchou postel v zadní místnosti. Eli ukázal ke dveřím. Ty a dívka si vezměte pokoj. Chlapce položte ke kamnům, dokud mu nebude lépe. A vy? Zeptala se Klára překvapeně. Budu spát ve stodole, řekl. Ve stodole? Opakovala. Je tam dost teplo, odpověděl Eli. A ještě mě neznáte. Pokoj má zámek. Použijte ho, jestli vám to pomůže. Klára na něj zírala, ohromená nečekaným respektem. Děkuji, zašeptala. Ještě mi neděkujte, řekl. A nejste odpočatá. Znovu vyšel ven do chladu a nechal jí stát v teplé místnosti, kterou si nikdy nemyslela, že uvidí. Toho večera uvařila Klára guláš ze zvěřiny z jeho zásobárny, cibule a brambor. Vůně naplnila srub, byla bohatá a teplá. A když servírovala misky, ruce se jí třásly. Tomas a Sára zhltli každé sousto a do tváří se jim vrátila barva. Klára si sedla jako poslední. Při první lžíci se jí do očí vehnaly slzy. Chutnalo to jako život. V následujících dnech se na ranči usadil tichý rytmus. Eli pracoval venku od úsvitu do soumraku, krmil dobytek, prolamoval led v napajedlech, opravoval ploty. Klára uklízela srub, spravovala mu oblečení a vařila jídla. Vyprala záclony, které nebyly prané léta, a domov znovu rozzářila. Ale Eli byl opatrný, udržoval si odstup, dával jí prostor. Mluvil jen, když bylo třeba. Byl jako bouře, spoutaná v muži. Přesto děti všechno změnili. Jednoho rána se Klára podívala ven a viděla Tomase stát u ohrady a pozorovat Eliho, jak kartáčuje valacha. Nechoď za ním, řekl Eli tiše. Kůň kope ze strachu. Tomas přikývl a hltal každé jeho slovo. Eli ho neposlal pryč. Učil ho trpělivě, pomalu, jemně. Kslařino srdce se sevřelo. U večeře vylezla Sára Elimu na klín bez ptaní. Klára stuhla a čekala, že ji odstrčí. Neudělal to. Jen jí položil velkou, opatrnou ruku na záda, zatímco dojídat guláš. Něco teplého se Klaře zachvělo v hrudi. Ale život ještě nepřestal zkoušet. Museli se vrátit do Iron Creeku. Eli trval na tom, aby jejich sňatek byl legální, aby ochránil její jméno. Město na ně zíralo chladnýma očima. Šepot následoval jejich boty a Klára cítila každý z nich. Ale nejhorší přišlo, když na ní kazatel křičel verše z písma. Nadával jí jmény, která mají ženu zlomit. Klára cítila, jak se hanba, kterou si myslela, že pohřbila, znovu dere na povrch. Pak Eli vstoupil mezi ni a kazatele. Jeho hlas byl tichý a smrtelně klidný. Ještě jednou vyslovíte její jméno neúctivě a já si pro vás po těch schodech dojdu a vyřídím si to sám. Kazatel stichl. Klára cítila, jak se v ní něco pohnulo. Něco hlubokého, něco děsivě blízkého důvěře. Ale svět je ještě nepřestal zkoušet. Ze severu se přihnala zimní bouře a donutila Eliho zůstat na noc ve srubu. Zatímco venku vřískal vítr a světlo ohně mihotalo po stěnách, Klára mu položila otázku, kterou v sobě držela. Proč ses nikdy neoženil? Odpověď všechno změnila. Eli jí vyprávěl o životě, který žil, o mužích, které lovil, o chlapci, kterého zabil, o vině, která ho pronásledovala jako stín. Oheň mezi nimi praskal. Dva zlomení lidé v jedné malé místnosti. A na okamžik, velmi dlouhý okamžik, se k sobě naklonili, přitahováni sdílenými ranami. Klára pocítila touhu. Viděla jí odrážet se v jeho očích, ale odtáhla se. Hanba byla stále hlasitější než touha, a přesto bylo semínko zaseto. Minulost je pronásledovala a brzy je najde. Jaro se do Wyomingských hor vkrádalo pomalu, rozpouštělo zimu pramínek po pramínku. Sníh změkl. Tráva se prodírala ven. Svět se vracel k životu. Uvnitř malého srubu ožívalo i něco jiného. Klára se pohybovala po domě s novou jistotou, s tichou silou. Drhla podlahy, prala záclony, starala se o zahradu. Eli spravoval ploty, krotil hříbata, sekal dřevo. Děti byly den ode dne zdravější. Plachý klid se usadil na ranči jako ranní mlha. Ale potíže nebyly nikdy daleko. Jednou jeli do Iron Creeku pro zásoby. Klára měla na sobě své modré kalikové šaty. Eli stál hrdě vedle ní. Klára se cítila statečně.
dokud neuviděla Harlanda McRaeho opřeného o svůj Noble kočár. Projel jí chlad. Harland i kdysi chtěl. Když ho odmítla, jeho krutost vzrostla. A teď na ní zíral stejnýma chamtivýma očima, ale se záští za nimi. Urazil ji přímo na dřevěném chodníku. Nadával jí jmény, která měla zranit. Tvrdil, že si ji Eli koupil. Říkal, že patří k němu. Ta slova dopadla jako kameny. Eli nenechal urážku dlouho viset ve vzduchu. Položil bednu z hřebíky a vstoupil mezi ně. Omluvíte se mé ženě, řekl Eli. Harlon se neomluvil, místo toho se ušklíbl. Byl to krutý, slizký úsměv, z něhož kapal jed. Klára chytila Eliho za paži. Pojďme pryč. Ale Harlandovi oči je sledovali ještě dlouho poté, co opustili město. A Klára věděla, že neskončil. Muži jako Harland nikdy nekončí. O několik dní později se Eli vrátil z jižní pastviny s hlubokou řeznou ranou od ostnatého drátu na paži. Klára mu ji vyčistila, ale infekce přišla rychle. Horečka jim sálala, třásl se zimnicí. V spánku mumlal slova o mužích, které kdysi dávno lovil. Klára seděla u jeho boku, chladila mu kůži, podávala mu čaj, držela ho za ruku při každém záchvěvu. Málem zemřel, ale nezemřel. 3. rána otevřel oči a uviděl Kláru spící opřenou o jeho rameno. Její ruka stále obepínala jeho. Zůstala jsi, zašeptal. Kam jinam bych šla? Řekla, jeho prsty zvedly její. Držel ji, jako by byla něco vzácného. A v tom malém, teplém okamžiku z nich obou vytryskla pravda. Klára se naklonila. Eli ji přitáhl blíž, jejich rty se setkaly. Nebyl to polibek zrozený ze strachu nebo dluhu. Byly to 2 osamělá srdce, nacházející cestu domů. Ale Eli se odtáhl právě ve chvíli, kdy se naklonila ještě hlouběji. Ne takhle, řekl drsným hlasem. Ne, když jsem slabý. Ne, když máš pocit, že mi něco dlužíš. Bolelo to. Řezalo to hluboko. Ale Klára chápala. Chtěl, aby jejich láska byla čistá, nezamotaná do vděčnosti nebo strachu. A tak čekala, ale ne tiše. Ušila si nové šaty z kusu modrého kalika, který si léta schovávala. Ne Noble šaty, ne šaty bohaté ženy. Jednoduché, krásné šaty, které jí dobře padly. Šaty, které by nosila ne jako hladovějící vdova, ale jako žena připravená vybrat si manžela celým svým srdcem. Téměř je měla došité, když potíže zaklepaly na jejich práh. Harland McRae přišel uprostřed noci. Nejdřív zařvali koně. Eli vyskočil z postele, obul si boty a zamířil ke stodole. Řekl Kláře, aby zabarikádovala dveře. Neudělala to. Popadla Samuelovu starou pušku a následovala ho, srdce jí bušilo jako buben. Uvnitř stodoly stál Harlon s lucernou v jedné ruce a cejchovacím železem v druhé. Křičel, že je zničí. Požadoval, aby Eli navždy opustil ranč, aby si mohl vzít Kláru a jejího chlapce. Tvrdil, že zákon hledá Eliho za dávnou vraždu. Vyzýval ho k boji. Eli neváhal. Vrhl se na něj. Boj byl brutální a rychlý. Pěsti, krev, kost proti kosti, sláma létala, lucerna málem spadla, Harland na zemi, Eli na něm, zuřivost jim plála jako stepní požár. Eli nebojoval, aby ho zranil. Bojoval, protože tento muž ohrožoval jedinou rodinu, kterou kdy poznal. Ale pak stodolou prořízl výkřik. Eli! Klára stála ve dveřích. Za ní byli Thomas a Sára, vyděšení, a Eli stuhl. Podíval se na tváře dětí, které se báli jeho. Ne Harlanda. Okamžitě Harlanda pustil a zakolísal zpět do stínů jako muž, probouzející se z noční můry. Zavalila ho hanba. Ta hanba je zachránila. Harland se plazil ke dveřím, kašlal, obličej měl zakrvácený. Klára přistoupila, zvedla pušku a namířila mu ji přímo na hruď. Ještě jednou se přiblížíš k mé rodině, řekla Klára klidným a smrtícím hlasem, a nebudu tě varovat. Harland to viděl. Myslela každé slovo. Utekl. Za úsvitu přijel šerif. Harland se snažil vydávat za oběť, ale pravda vyšla rychle najevo. Lidé mluvili. Kazatel, který kdysi Kláru proklínal, nyní viděl její sílu. Město konečně pochopilo, kdo je skutečné nebezpečí. Harlanda odvezli v poutech a Iron Creek se začalo měnit. Sousedé, kteří si kdysi šeptali, začali kývat, dokonce se usmívat. Jedna žena nechala Klaře na verandě látku a zavařeniny jako tichou omluvu. Farmář přinesl slepice.
Respekt pomalu nahradil odsuzování. Uvnitř srubu se uzdravování zakořenilo hlouběji. Jednoho večera Eli ohřál vodu v měděné vaně u ohně. Klára mu přišla pomoci, ale on ji zastavil. Je pro tebe, řekl. Místo toho přistoupila a rozepnula mu košili. Ne, zašeptala. Je pro nás. Smily měsíce strachu a hanby v teplé vodě a jemných dotecích. A když se tentokrát políbili, nebylo pochyb. Žádného strachu, jen slib. Dva zlomené životy se staly jedním celým srdcem. Přišlo léto a zbarvilo údolí do zelena a jasu. Děti se svobodně smály. Celařina zahrada kvetla. Eliho dobytek sílil a na mítině u potoka, pod osykami třpitícími se jako stříbrné mince, si Klára a Eli řekli sliby ne o přežití, ale o lásce. Klára měla na sobě své modré šaty. Eli jí kolem krku pověsil náhrdelník se stříbrnou mincí. Mince, která ji kdysi měla ponížit, nyní vyhlazená a vyleštěná do symbolu hodnoty. Zachránila jsi mě, řekl Eli tiše. Ty jsi zachránil mě jako první, zašeptala Klára. Políbili se jako manželé. O několik měsíců později ležela Klára vedle Eliho v tiché tmě, jeho paže ji objímala, srub byl teplý, budoucnost jistá. Položila si ruku na břicho a usmála se. Uvnitř ní rostl nový život. Dítě zrozené z naděje, ne z hladu. Poprvé v životě se Klára nebála zítřka.